Dobrý den, jmenuji se Vlastimil Forejt a zde je můj tip k maximálním využití dynamiky vašeho těla při golfovém švihu. Velmi často vidím golfisty, kteří z vrcholu na přehu začínají pohyb směrem k míči pažemi nebo trupem, což často vede k tupnutí míče a nízkému letu míče. Pokud ale začnete pohyb směrem k míči přenosem váhy ze zadní nohy na přední a až potom použijete vaše paže, maximálně využijete dynamiku vašeho těla, což povede k zvýšení rychlosti hlavy hole a lepšímu letu míče.